Já jsem se dostal k přírodnímu vínu přes včely, protože já jsem předtím, než jsem měl vlastní vinici, tak včelařím. Teďka je takový všelijaký, ale včelařil jsem a je stejně jak v tom víně, tak v těch včelách se dá včelařit konvenčně a se dá včelařit přírodně. A teďka vlastně už 3. rokem praktikuju nějakým naturální vinaření a ku podivu to stále funguje, takže jako já jsem z toho nadšený. Ve vinici pracuji rukama, hodně rukama, nepoužívám žádnou mechanizaci, kromě nůžek, motika a moje oblíbená ruční kosa na sekání trávy a jiných, co mi tam vyroste. Ve sklepě téměř nepracuju. Do sklepa se chodím především dívat a občas pokoštovat. Dělám takovou uměleckou specialitku, kdy se mi podaří setkat rok, kdy dostanu nějaký med ze včel a nějaký hrozny. Já dělám takzvaný piment, což je vlastně jako kdyby jeden druh medoviny, kdy se do moštu přidává med, ale v mém případě to není med čistý, ale je to vlastně zbytek medu po scezení, který zůstane na tom vosku. Z mého pohledu je to dost netradiční festiválek naturálních vín. Za první se to odehrává v areálu sklepů. Můžou se tady procházet, je tady příjemná atmosféra samo o sobě. To místo má nějakého genialoci, dá se tady strávit příjemný čas. Ale hlavně díky tomu, že to je dvoudenní, tak je to taková příjemná party těch vinařů a těch fanoušků tady toho vína.